My si teď dáme dvakrát hubíčko z 2016 série 1. Boxík, který je balený docela zvláštně, tak aby se ještě víc přiblížil sběratelům, protože tam je 10 balíčků. Hubíčku dávej pozor. 10 balíčků po... To je zase stejný. To nevím, jestli stihneme je v jednom videu, no, ale zkusíme to. Tak, takhle vypadají řadovky, série 1, 16, 17. Heminger, Kuba Černý, Jánoší, Zvráhal, Poletín, Hrnka, Gulaši a tady je modrá paralelka, Jiří Šimánek, kapitán Hradce. Myslím si, že teda dneska to je kapitán Hradce. Je to opět limitovaný stejně není. Jako... Není. Bednář, jo? 1,50. No, je to možný. Cčko tady nemá. Já si je takhle s dovolením vyndám. Držeš? Chci se říct, ne? No. To tříska, jak mají mamča píchla, tak to je. Myslím, ale že si se říznu, ale ten už to by bylo moc dobrý. Pastor, Marušák, Skuhravý, Štajnoch, Hamelík, Rolinek, Eberle, Petr Vrána, parádní paralelka ze 120. Tohle je red paralelka. Hamrlík byl v sérii 1. Asi jo. Tam je divý, divý. Hop. Brian Ihnačák. Pavelka, Werner, Šturc, Skokan, Nikolas Johnson, Martin Dočekal a velmi slušná podpisovka pro Spartu. Vladimír Eminger, litvínovský odchovanec, 32/39. Velmi dobrý back. Už mi nežítá, jo. Co? Tak, Hanzlík z Bolky, Bukart, Siča, Červený, Nosek, Ledik, Laš a modrá paralelka. Martin Rohan z Karlových Varů, 1,50. Koho jsme měli předtím? Sičáka. Hop. Petr Palina, Hostě Martinek, Šimek, Oleš, Koblas a Korejs, Malec. Vojtěch Tomeček, paralelka 1/25. Se přiznám, že teď ani z hlavy takhle nepamatuju, že by nebyly limitovaný a byly tam jenom 1/25. Je docela škoda, takhle nízký limitace. Hop. Voráček, Říčka, Pet, já nevím, co to čte, jestli Malin, Malen, Jarůšek, už v Hradci, Jirgl, Malet, Jaroměřský a krásná karta Eye of the Tiger, Petr Jelínek, karta, která je věnovaná Liberci samozřejmě, když vyhráli titul. Tady konkrétně je to paralelka, teď nevím, jestli je to Rainbow, ale je to 3/29 pro Liberec. Já jsem to vůbec prohodil, pane. Ty to je, a vyndal jsi to zpátky, když jsme to mohli zrecyklovat. To nevadí, aha. Tak, Honejsek se Zlína. Tomeček, Čát, Hrubec, Nahodil, Knotek, Černo a krásná karta pro Liberec, Mario Blížňák. Ta je limitovaná ze 100, 1/100, musím říct, že je vyrobeno jenom z, ano, 1/100, správně. Barinka Doležal, Vlach, Urbanec, Skinner, Kratina, Němec, a dvě red paralelky, jedna je Lukáš Kloks, Vítkovic, druhá je Michal Vondrka z Chomutova, 120-kový. Tady je tu Tuola Starky, který už opustil Českou republiku. Kdo? Starky.
Holík, Krieger, Jerzy, Habal, Růžička, Spardubic, Herman a Jan Kulašák. I to, že opustil Českou republiku. No, už to jí nachytá, no. Už to jde zpátky. Je na vlastní žádost. A on je co? Fin. FN. Vene 87. Kolik? Vene 87. Myslím, že nezmí, jo? FN Vene 87. Star Wars Fin. Ale Pepperle Janus. Plutnar, Krenžel, Tomica, Kvasnička, Erat a Richard Nesklep, který se nám bohužel hned zranil na začátku roku. Kolik máme čas? 5 minut, to dáme i ten druhý. To úplně protahujeme. Tak jako dáme ještě ten druhý. No jakože tady to máme. Tak to, že jako 5 minut máme. Ale ani? Tak jako 5 minut. No, jako 5 minut máme natočené. Nehodíme krapku. Já si tady nařežu. Co nařežu? Třeba 2-3 jenom dopředu a ty mi to prostě... 4 si udělím. Hmm, to si hned. Ještě pár. Tak, tady je Andrej z Jerzyn opět z Hradce. To je nějaký osud trošku, asi my s nima hrajeme teď serii playoff. Hamerlík, Rolinek, Eberle. Eminger, Černý, Janošík, Zdráhal. Mm-hmm. Tak tady to už se sice rozbaluje líp, ale když je volný míč, tak si vrát vemu. Tady máme, jo, tak to je takové, takže Hrabal. Takové, Růžička, opět Herman, Pepperle, Janus, Plutnár, Krenželo, opět takový podobný balíček. Robert Říčka, to je 50-ková paralelka pro Zlín. Říčka. Říčka. Potulný Klouček, Burian, Barinka, Doležel, Vlach, Urbanec. A tady je Tomáš Varáček z Bolky, limitace 50. Tak já teď nevím. Patrik Bartošák, můj oblíbený golman z extraligy, Jan Laco, Patrik Polívka, Trška, Kuční, Ondráček, Vachovec a dobrá paralelka 25-ková, Tomáš Poprle ze Sparty. Jarda je lepší. Kdo? Jarda. Tak. Kukumberg, Jank, Bokroš, Pošt, Pech, Hanzl, který je Hanzl Martin, Svačina a další Eye of the Tiger, Vít Jonák. 22/29. Lukáš Kučera, ano je. Strmej, Stach, Kovačík. Kováčik takhle, Stříteský, Chytil, Harant a podpisovka 32/39 Dominik Lakatoš pro Liberec. Jsi se nepletu loňskej nováček roku? Předloňskej? Teď nevím, teď nechci ho pekat. Lukáš Doudera, dvakrát, Brandon Maxwell, Holec, Cingl, Lukáš, Paček. A tady je pěkný inzertík a to je Pesin the Torch, Rostislav Rach, Roman Vlach. Myslím, že my jsme tam psali u toho grubriku, že tyhle ty karty budeme vždycky dávat tomu hráči, myslím, že z tohohle klubu druhýho. Teď si nejsem jistý, my jsme to tam nějak měli napsané. To se ještě načí na to podívám. Petra Pavelka, Petružále, Kuba, Kaut, Mikuš, Radivojevič, Vítis, Ondra Kaceto a tady je Den and Now, Jan Kolašák. A to je Spardubic do Liberce a ta karta, je to karta pro Liberec. My jsme tady u té karty jsem si jistý, že jsme tam psali, že Den and Now budeme vždycky dávat tomu současnému klubu. Karet je tam poměrně dost. Tak. Takže tak.
Tak, Marek Tomica, Klasnička, Erat, Martin Erat, Tomáš Pastor, Marušák, Skuhradíš, Tajno, Peprle červený, Jakub Herman taky červený. Já jsem ho vyhodil ten. Ty jsi vyhodil tady ten, no ještě, že je v tom papírovém balu teda. Pane Hrbku, nakonec jste asi věděl, proč to děláte. Takhle kvalitní zabalení. Brec Kinner, Skomutová, Kratěna, Němec, Tomas Starky, Holík, Grieger, Anders Gerdins, tady je Růžička a Josef Hrabal, červený paralelky. Tak, to bylo všechno. Tak si ukážeme z těch dvou boxíků lepší karty. Měli jsme tam vždycky jednu podpisovku. Teď nemůžu najít, tady byl Eminger a v tom prvním byl Dominik Rakatoš. Celkem slušný jména, bych řekl, že celá povedení. Vidíte, že hodně paralelek. Strangers, Hinzer, Strangers on the Ice. Tak to byly klasik 16-17 série 1.